Jsme v konci, nic nefunguje. Řízení je v tahu, rakety jsou puč a letíme do Jotový bouře v sektoru 12. Dobrý, Tro. Bože, co se to tady děje? Jakási energie zlikvidovala generátory. Příčina? Předmět tak obrovské energie a osobního kouzla, že vyřídil síť. Myslel jsem, že jsem to já, ale asi jde o interdimenzionální skok. Jde určit podrobněji. Tyhle kousky provádí jediný šílenec, a to švarný kapitán Paznecht alias Esso Rimmer. Ježiši, ať to není on, nebo se zblázním. Na příjmu loď jupiterské důlní společnosti Kosmik, udejte prosím svou totožnost. Říkal jsem, že budu na snídaní zpátky. Už jsou ty uzenáči hoši. Čau, frajere, jak se vede? Když tě vidím, tak mi je hned líp, brachu. To je tvůj nový oblek? Má větší říz než celá stránka nejlepších bonmotů Oscara Wilda, pokapaná citronem a vražená někomu do oka. No, to ti muselo hromit. Dík, kámo. Podle všeho máme posledních 3000 pytlíků na zvracení. To nemůže stačit. Skvělý, že ses ukázal. Jak se máš? Výborně, Rampo. Asi jsem prosvištěl moc blízko, ale počítač udělal chybičku. Chudák je do mě blázen a neví ani, co je za den. No a co jste celou tu dobu dělal? Nic extra. Zachránil jsem pár vesmírů, svrhnul pár diktátorů, odmítnul hromady nevěst a nechal si se řídit světla. To je frajer.